My tady si hrajeme na fair trade v Evropě a to, co je v Africe, nás vůbec nezajímá. Nemusíme mít na všechno názor a nemusíme všechno vědět a nemusíme všechno znát. A dneska teda, když nemůžu spát, tak hraju Tetris. Používám umělou inteligenci prakticky denně. To jsou prostě keci na Green Deal. Tohle jsou dvě témata, u kterých rozhodně ty vykřičníky mám. Já jsem měl možná štěstí, že jsem žil v době, kdy těch informací nebylo tolik. Takový ti lidi s tím rozkřokem kalhot mezi koleny. Lunatik se nebojí ničeho. Jakou používáte vlasovou kosmetiku? Já jsem Michael a toto je můj mashup a mými dnešními hosty jsou egyptolog a archeolog Miroslav Bárta. Dobrý večer. A redaktor deníku N pro vědu a technologie Petr Koupský. Dobrý večer. Dobrý večer. A krásný dobrý večer přeju i tady divákům v pražském NODu. Dobrý večer i vám. Co bylo takovou jako trendy technologií vašeho mládí nebo vašeho dospívání? Co jste musel mít a třeba to bylo nedostupné? Jasně, to vím úplně přesně. Kazetový magnetofon A3, taky značky Tesla. To není ta Maskova Tesla, jo, jenom pro mladší generaci. To není ta Maskova Tesla, to je Tesla Pardubice, tohleto. A to je zkrátka, jo, ze slov technika slaboprouda. Ono se to potom vysvětlovalo všelijak jinak, ta zkrátka třeba technicky slabé. Jo, nebo byl takový vtip, jak stojí paní rozmáchnutá se sekrou nad televizorem a říká, já bych do toho Tesla. A tak všelijak podobně, což všechno odráží ty problémy, které s tou technikou tehdy byly. Ale abych se vrátil k otázce, kazetový magnetofon A3, v koženém pouzdru, to bylo důležitý. Jo, to se nosilo přes rameno, vážilo to asi 3 kila, takže to člověka pořádně sehnulo ke straně. A byl to ekvivalent toho, co dneska jsou ty boomboxy, co takový ti lidi s tím rozkřokem kalhot mezi koleny chodí po ulici a pouštějí z toho boomboxu nějakou rapovou muziku, tak my jsme měli ty A3 a chodili jsme velmi opatrně. Velmi opatrně a velmi potichu jsme z toho pouštěli Olympic třeba. Tak my jsme měli Walkmany, naše generace v 90. Já vím, vy jste měli Walkmany, to už tolik jako netahalo ta váha dolů ke straně. No. To ne. Pane Bártu, co byla vaše taková jako technologie mládí? Já ještě, než odpovím, tak se chci zeptat, vy jste jako ta generace Pavla Lišky, jako reprák tady. To bylo asi ještě dřív, ne? Já jsem generace třeba Lunetik. A já jsem si to myslel. No, ale tak shodou okolností mě to teď napadlo, protože tady vedle to zkouší, protože tady je výborné představení v divadle Legend of Lunetic, což mimochodem teda doporučuju, pokud jste ještě neviděli. No ale ty Walkmany byla ta naše technologie taková, jakože jsme chtěli mít jako děti od Ježíška dostat Walkmana. To já jsem měl taky Walkmana jako mladý, já jsem o 20 let starší, bych to odhadoval. To je, možná k nám do Ostravy to došlo teda později. No. Jo, Ostrava, no jo. Je tady ještě někdo z Ostravy? Taky jo. Dva tady jsou úplně, že jsme měli Walkmany až později. No. 2010, 2015, jo? Ne? Tam došly Walkmany, Discmany tam teprve teď přicházejí pomalinku, no. Já jsem samozřejmě k tomu přišel trochu později než pan Koupský a já jsem vedle egyptologie studoval ještě archeologii od roku 88 a tam měla velkou výhodu, že po takzvané revoluci bylo možné si vždycky v létě najít v Německu brigádu a ta byla dobře placená samozřejmě v západním Německu jako archeolog. A mohl jsem si na první 280 Česku, tam jsem začínal já, to taky asi už nevíte, co bylo, já to neumím, 280 počítač. Česka, počítač, na velký diskety, tak to byl první. Kivou vám, někteří znají. Tak to jsem si koupil. Ti starší vědí. Za měsíc práce, což vlastně bylo poměrně dobrý. No a první a poslední hra, kterou jsem ve svém životě hrál dneska, teda, když nemůžu spát, tak hraju Tetris, jo? To mě uklidňuje, jak to tam, takhle jako ty Aspergři to mají rádi, jak to tam padá, jak se to skládá. A tehdy jsem jako samozřejmě na chvíli propad hraní, takže jsem měl na pět a čtvrt, pak byly tři a půlky, ano, tak na pět a čtvrtkový disketě jsem měl
nahranou hru Lemmingové, takový trpaslíci, co furt někde se musí prokopávat. A to jsem odehrál až do konce. A pak jsem si řekl, já už nehraju. A od té doby jsem vlastně nic nehrál. Jo. Když říkám, že takový třeba ty civilizace, takový ty logistický, jako to, že to je, může být zajímavý, ale nechci to začít hrát, protože vím, jak to se mnou dopadá, když začnu koukat na nějakou sérii na Netflixu, na, tak to je katastrofa. Že jo. Takže dokud na to nekoukám, dobrý, ale... No a potom jsem měl ještě toho kamaráda, co měl toho Strejdu a tam bylo velký dobrodružství, už se nikdo neumí představit. Jo. On měl Atari a tam se program nahrával z pásky. A ne, vždycky se nahrál, jo. A my jsme něco chtěli pustit, a ono se to nenahrálo, no tak znova nahrával. Když jsem šteloval, myslím, nějak zvuk a tak dál, tak to byly jako krásný, ale šílený doby, jo. To dneska fakt nikdo... Pardon, pane profesore, ale aby posluchači neměli pocit, že přišli na besedu do domova důchodců, jo. Já mám pocit, že bychom měli nějak být... No tak byl dotaz před naší první technologie. Že bychom měli předstírat spojení s moderní dobou. Pánové, já vás chci poznat nejenom jako intelektuály a vzdělané muže ve svých oborech, ale také trochu jako osobnosti. A taky mě zajímá, jak vás zná publikum, které na vás přišlo. Tak je tady rubrika, která se jmenuje Hádej kdo? Vy se děsíte, pane Bárto? Děsím, co se dovím, no. No, tak uvidíme. Začneme teda zlehka. Zase je to teda taková trošku retro otázka, ale zajímá mě, jestli uhodnete, a správná odpověď je vždycky buď Miroslav nebo Petr, pan Bárta nebo pan Koupský. Kdo jako dorostenec závodně běhal za Rudou hvězdu? Netuším. Typněte, je to jedna ku jedné. Tak pan Bárta? Pan Bárta, je to tak. Vy jste závodně běhal? No, běhal. A už neběháte závodně? Nebo? To po mně nemůžete chtít už. Ne, já to po vás nechci, mě to zajímá. Běhám rekreačně. Běháte rekreačně. A běhal jste za Rudou hvězdu? Hmm. To byl klub? Rudá hvězda Praha, no. A kam jste to dotáhl? Nebo kam? No, na republiku. No, ale byl jsem, jako nebyl jsem mezi prvníma 5-7, no. To bohužel ne. A pak jsem dělal dálkovou chůzi 10-20 kilometrů a tam jsem byl do první desítky, no. Pane Koupský, vy teď asi moc neběháte vzhledem k vašemu zranění? Jak já jsem se zranil v důsledku toho, že jsem někde běhal, no tak teďka nějakou dobu neběhám a doufám, že zase brzo začnu. To samozřejmě vám přeju a určitě budete. Otázka další. Kdo vystudoval průmyslovou automatizaci na BŠCHT? Petr. Je to tak. Zajímá mě, prosím vás, co to je průmyslová automatizace na BŠCHT? No. Co si představit pod průmyslovou automatizací? Tak si představte, že je rok 1979 a chlapec z venkova se hlásí do Prahy k pořádnému vzdělání na filozofickou fakultu a nevemou ho. Tak jde tam, kam ho vemou. BŠCHT je Vysoká škola chemicko-technologická, průmyslová automatizace. Chemici jsou dvojího druhu, jo? Jedny vážejí chemikálie na zlomky gramů a druzí na tuny. A BŠCHT je škola, kde se učí vážit chemikálie na tuny a provozovat ty chemické výroby, které dneska patří jednomu pánovi. Kterýmu? Nevím dál. A tam byla velkovýroba inženýrů právě pro tyhle ty chemické továrny. Já jsem jeden z nich a průmyslová automatizace znamená, že se k té chemické továrně připojil pidi počítač, který předstíral, že to řídí. Dobře. Otázka další. Oblíbená muzika Petra Koupského, pozor, to je, teď je to náročné, jo, je buď Miles Davis, anebo Helena Vondráčková. Miles Davis? Správně. Jak jste to uhodla? Vy si nemyslíte, že by Petr Koupský mohl mít rád Helenu Vondráčkovou? Já si myslím, že jo, určitě. Že jo, ale pan Koupský si vybral Milese Davise, toho zmínil. Obecně jazz máte rád. Ano. Je to tak? Ano. Chodíte na koncerty? Jo, méně než bych chtěl, ale snažím se, jo, chodit na živej jazz. A ještě... Jazz má být živej, to je přesně jeho podstata. Přesně. A oblíbený film Miroslava Bárty, a zeptám se tady vás, jestli uhodnete, tak buď to jsou Dobyvatelé ztracené archy, anebo Anglický pacient. Dobyvatelé ztracené archy?
Jsou to oba filmy, takže jste se v podstatě nemohl splést, ale proč jste typoval, že archeolog má rád dobyvatele ztracené archy? Tak je to, přímo si to říká. Já jsem se přesně, ale děkuju, trefil jste to skvěle, já jsem se přesně na to chtěl ptát, jestli máte rád Indiana Jonesa, jestli se vás na to často ptají, jestli musíte odpovídat na ty otázky. A vy jste to sám zmínil, že dobyvatele ztracené archy vyšli? No, musím na to odpovídat. Já, to byla trochu nadsázka, protože ten film je zábavný, že jo. Mně se tam líbí, jak s těma náckama tam bojuje, jak tam jsou ty jako přehnané scény a tak dál. Nicméně ta postava toho příběhu má hodně hluboký pozadí, a to znamená archa úmluvy, která existovala, která je byla namalovaná ještě v nejstarší synagóze na světě, která byla v syrském Damašském muzeu z prvního století, z dura Europa, z Bůh ví, co s ní dneska je. A tam je, jak Filištínci vracejí tu archu zpátky vlastně Izraelitům, protože jim páchala jako šílený věci. Půjče se o tom ve starém zákoně a je kolem toho jako spousta příběhů naší civilizace. Tak jako tohleto spojení a vlastně ten Hollywood si myslím, jako udělal dobrou službu té archeologii, že přitáhl ty lidi k zájmu k téhle problematice, ale na druhou, a mohli si prohlídnout Petru, že jo, v Jordánsku. Pane Koupský, do jaké míry technologie mění náš dnešní svět? No hodně, no, nebudu vymýšlet nějakou vtipnou odpověď. Technologie, takhle, co to jsou technologie? Když se dneska to slovo použije, tak většinou se tím automaticky mají na mysli digitální technologie. To znamená počítače, internet a všechno, co s tím souvisí. To je zúžený význam toho slova. Obecně i technologie jsou výrobní postupy všeho, co kolem nás existuje, čili je chemická technologie, strojírenská technologie a tak dále. Ale v obou případech ta odpověď je ano, v obou případech technologie změnily a mění dál náš svět hodně zásadním způsobem. A přinášejí nám samozřejmě, kromě prospěchu, ke kterému to bylo původně určeno, spoustu problémů. A pořád přibývá jak toho prospěchu, tak těch problémů, což je složitá situace, protože se nedá snadno vyřešit ty problémy tím, že škrtneme technologii. Přišli bychom i o ten prospěch a to je zapeklité. Dá se říct, co převažuje, jestli ty problémy nebo ten prospěch? Tohle je velice věc názoru a řekl bych, že odpověď na tuhle otázku je vlastně politicky rozdělující společnost dneska. Jo? Já si myslím, že pořád ještě převažuje prospěch, ale že míra toho rozdílu se pořád zmenšuje. Pane Koupský, používáte umělou inteligenci? Jo, používám umělou inteligenci prakticky denně na nejrůznější věci, zejména jako konverzačního partnera. Jo, jestli můžu malinkou historkou, já jsem začal teď po úrazu chodit na fyzioterapii. To znamená, že vás hodinu někdo masíruje a cvičí a povídáme si. A tak jsem tam předevčírem byl, povídal včera. Dneska je úterý, že jo? Včera to je jedno. Na internetu to nevědí, kde to včera, bylo. Včera jsem tam byl, povídal jsem si s tím klukem, co mě masíroval. A co vy děláte, novináře? Jakýho, čím se zabýváte? Vědou a technikou. Jakou vědou? No, veškerou. Ale tomu přece nemůže nikdo rozumět. To je pravda, no, tomu nemůže. Tomu samozřejmě nemůže nikdo rozumět. Na to není žádná dobrá odpověď na takovouhle námitku. Ale přesto je potřeba to aspoň předstírat. A v tom ta umělá inteligence je docela dobrý pomocník. Já si vezmu třeba nový číslo Science nebo Nature a snažím se vytipovat, co je tam zajímavého, co by mohlo být potenciální téma. Rozumím tomu tak spola a můžu si spustit vedle povídání s nějakým tím chatbotem a říct mu, hele, tady je tenhle odstavec, já mu nerozumím, vysvětli mi ho nějak srozumitelněji, on to zkusí. Možná, že se mu to povede, možná, že ne. Když se mu to nepovede, tak já musím tomu rozumět do té míry, abych poznal, že mi říká blbosti, to, bez toho to nejde. Ale to neznamená tomu rozumět úplně. Poznat, že je něco blbost, na to stačí poměrně povrchní porozumění. Takže mu řeknu ne, to se mi nezdá, zkus mi to vysvětlit ještě jednou.
A jako takováhle pomůcka je to opravdu velice dobrý. A nebo tomu můžu předhodit svůj vlastní napsaný článek a říct, uprav mi to stylisticky, aby to bylo hezčí. A většinou to dovede docela dobře. Musí mít vaši editoři v deníku N radost. Podívejte, tohle je otázka, která otvírá obrovskou propast, protože co provede, my jsme textová civilizace, jsme civilizace psaného slova, podle toho, jak se kdo umí písemně vyjadřovat, posuzujeme lidi už od školních tříd a celý život. Když někdo umí dobře se gramotně se písemně vyjadřovat, tak si ho zaklasifikujeme jako chytrého člověka, když ne, tak ne. Velice nespravedlivé vůči dysgrafikům a dyslektikům třeba. A najednou tady máme něco, co tuhle rovnováhu sil mění, co ty texty umí dělat místo nás, jak velké zemětřesení tohle to vyvolá, jak velká automatizace, veškerý duševní práce to bude, to se v tuhle chvíli opravdu špatně odhaduje. To nejsou jenom editoři v novinách, to je milion profesí, protože s textem v nějaké podobě, a text je široký pojem, to nejsou jenom eseje, to jsou počítačové programy třeba taky. S textem v nějaké podobě pracuje skoro každý. Jo? A najednou tady máme stroj, který to dovede, buď skoro dobře, stejně dobře jako my, anebo stejně, anebo někdy lépe. Pane Bárto, já vím, že zase vy v rozhovorech popisujete, že vlastně každá civilizace má ten rys, který dovede na vrchol, že to je potom ten bod, který je příčinou i toho zániku, nebo té transformace. Co je to pro nás, pro naši civilizaci? Samozřejmě, my jsme v mnoha směrech unikátní civilizace od těch předchozích, protože jsme globální, ta úroveň technologie a poznání tady nikdy takováhle nebyla, takže máme všechny trumfy v tom, aby jsme zvládali svý krize mnohem líp než ty civilizace před náma, ale nějak se nám to nevede, možná za to může Gaussova křivka, jako vždycky. Já mám takovou teorii těch 7 zákonů, které jsou univerzální, a samozřejmě, co všechny civilizace řešily, byly skokové změny, adaptace na klima, společenská smlouva, řada dalších věcí. My jsme to poprvé aplikovali v roce 2016 v knížce Na rozhraní, a tam jako ta parta lidí napsala vlastně všechno, co se odehrálo, včetně války na Ukrajině. Takže ta teorie funguje. No, není lepší test než test časem. Jo. To jako ve vědě není demokracie, že by to lidí hlasovalo pro, řekl by se, to je ta správná teorie. Ve vědě je úžasný, že vlastně můžete jít proti všem a můžete mít pravdu. Jo. Tak, ale co jako s čím bojujeme a víme, že to je problém a že to je cesta do pekel, jsou samozřejmě mandatorní výdaje. Jo. Se podívejte, co dneska všechno je mandatorní. Před 100 lety ty nejvyspělejší země měly 10% mandatorní výdaje ve vztahu ke svému ročnímu rozpočtu. To je jedna věc, takže nejdřív pozitivní, dneska máme prostě dneska nějakých 90, že jo, nebo kolik? No víc možná. Ještě možná víc. Sociální stát, samozřejmě od Bismarcka, přelomová myšlenka. Všichni chceme mít jako stát, který pomáhá. Já říkám, černý BMW je diagnóza, tak když vás přehobluje černý BMW na přechodu pro chodce, a vaše rodina nebude mít na vozejk, tak samozřejmě ten stát by vám měl dát vozejk. Od toho platíme daně, že jo? Rádi je platíme a dobrovolně. Ale samozřejmě dneska prostě ten, víme, co sociální stát všechno znamená. Jo? A vědí to dokonce i ty jako chytrý úředníci a vědí, že prostě by se mělo. My oproti třeba vyspělým zemím máme 4-násobný počet úředníků. To jsou oficiální statistiky Eurostatu. Nebo máme takovou rozdrobenost obcí, která je opravdu zase násobná. A oni říkají, no ale teď, když přijdem před lidi a řekneme, že to chceme změnit, no tak prohrajeme volby. Že? Takže ono to vlastně je taková one way. Jo, není to vlastně ten systém, a píše o tom i Francis Fukuyama, spousta jako chytrých lidí, tak říká, ten systém není jako zevnitř reformovatelný. A víme to vlastně i Češi od středověku, kdy vzniklo přísloví, kapři si svůj rybník nevypustěj, ať je ten stav vody jakýkoliv. Jo. A dokážeme říct jako se znalostí toho, jak třeba fungovaly civilizace před náma a v jakém jsme stádiu, jaké máme technologie, jaké máme vědění,
v co se ta transformace promění, nebo co bude ta no další víme, forma naší transformace. Mě někdy novináři dali nálepku jako toho, co věští zkázu, a protože nečetli ty texty, ale dneska se po válce na Ukrajině, po 24. únor, to byl 22, všichni chápou, co to je komplexita. Všichni chápou najednou, co to je, jako mít skokovou ztrátu komplexity, chápou, co to je, jak to omezí váš život, když máte nedostatek a drahý zdroje energie. Najednou to všichni umějí. Před 15 lety se by to vysvětlovalo sakra mnohem hůř. Společenská smlouva. Jsme dělali v roce 2016 seminář v parlamentu na společenskou smlouvu a říkali jsme, je to velký problém. Tak lidi říkali, co je, co blbneš, vole, co jako společenská smlouva, to se kupuje, prodává, jako. A dneska všichni mluví o tom, jaký to je velký problém, takže ty věci fungují. Pane Koupský, umíme se učit z vlastních chyb a posouvat se díky technologiím, díky vědění dál a mít se líp a líp? A teď je otázka, co to znamená? No, já myslím, že umíme, ale strašlivě pomalu, bolestně pomalu, a je otázka, jestli ta rychlost, se kterou to zvládáme, na rozsah problémů, kterým čelíme, stačí. Nedá se říct, že jsme úplně nepoučitelní, ale poučujeme se bolestně špatně. Tady mám balíček otázek z minulých dílů na minulé hosty. A já, abyste mě nepodezírali, že to na vás nějak chystám, tak vás tady poprosím, pan Ondřej, toho jsem dnes viděl poprvé, můžu vás poprosit, promícháte to? Jo, promíchejte to nějak, ať je to opravdu jako nahodile. A vás, Tomáši, poprosím, mohl byste nám to stopnout? Ano, minutový valčík, dejte tam minutu 30, prosím vás, na telefon. Já jsem si tady vybral asistenty v publiku, děkuju. Děkuju, promíchal jste to. Nikdy jsme se neviděli, viděli jsme se poprvé, není to domluveno. Dejte tam, prosím vás, minutu 30 a odstartujete to. Nikolas začne hrát valčík a jsou to rychlé otázky. Já poprosím vás úplně o rychlé odpovědi. Jedno slovo nebo několik málo slov. Tak je to na vás. Budu vás s dovolením střídat, je to pro oba. Začnu s panem Bártou, jestli můžeme. 3, 2, 1. S jakou fiktivní postavou byste rád udělal rozhovor? S Indiana Jonesem. Jaký je váš postoj k feminismu? Kladný. Jaké je vaše nejoblíbenější místo? Abu Sír. Byl jste někdy za školou? Ano. Byl jste šikovný student? Asi. Hořká káva nebo kyselá káva? Hořká. Jak naučit dítě jíst rybu? Příkladem. Máte radši pečení nebo malování? Pečení. Jaká je vaše nejméně oblíbená sociální síť? Facebook. Jaké podcasty posloucháte? Studio N. Čeho se nejvíce bojíte? Lidský blbosti. Vyhořel jste někdy? Nepřipustil jsem si to. Jaká je vaše oblíbená snídaně? Kafe. Jak je váš oblíbený komiksový hrdina? Postavička pána s kloboukem z komiksu XKCD. V kolik hodin vstáváte? Plus minus 6. Jaký je váš oblíbený drink? Irská. Jakou používáte vlasovou kosmetiku? To si teď nevybavuju. Jak moc si při své profesi pomáháte alkoholem? Nevím dál. Co je váš zlozvyk? Zlozvyk. Občas vynechávám pitný režim. Stop. Zvládli jste to skvěle, gratuluju, děkuju. Přiznám se, ta vlasová kosmetika tam opravdu byla. Může za to Ondřej, že to tak namíchal. Jo? Přiznám pak se, že na nevím, slovíčko. Nevím, na kterého hosta to bylo, jako kdo měl nějakou bujarou kštici. Pane Koupský, ten oblíbený komiksový hrdina? Já se přiznám, že jsem to nějak... XKCD, Randall Munro, neznáte? Prosím vás, zná to někdo? Jeden, dva... Dobrý, 3, Nikolas taky. Já jsem teda barbar, já to neznám. Neříkám, že jste barbar, ale já myslím, že by se vám to líbilo. A nejenom vám, XKCD, všem doporučuju. A co to je? Tak jenom
Udělejte trailer. Randall Munro je americký fyzik, který se živí dneska už jenom malováním komiksů a odpovídáním na otázky čtenářů. A dělá takový komiksy vědecko, technicko, intelektuální, strašlivě vtipný a strašlivě chytrý. Vydal několik knížek, ne jenom komiksových, ty knížky se jmenují What If 1, What If 2. A tam jsou takový naprosto praštěný otázky, třeba kdybych měl kilo antihmoty, co bych s tím všechno mohl dělat? A on to vezme vážně, tu otázku, a řekne, no tak sice nemůžete mít kilo antihmoty, ale představme si na chvilku, že byste ho mohl mít, co všechno by se s tím dalo dělat. A napíše o tom 3 stránky a ty 3 stránky jsou chytrý a zároveň k popukání. To použijem do nějaké rubriky, to je dobrá inspirace. Jo. Kdybyste měl, pane Bárto, kilo antihmoty, co byste s tím dělal? Nebudu vás zkoušet. To je náročné. A o toho Indiana Jonesa, to jste řekl jako schválně, nebo zase, že jste tak jako nabízí, že byste udělal rozhovor s Indianou Jonesem? Mě nic rychle nenapadlo, tak... A chtěl byste fakt, jako kdyby to šlo? No, asi jo. Kdybyste měli stroj času, do jakého období byste se chtěli vydat, pane Koupský? Moment, jako vydat a zůstat tam, nebo vydat a vrátit se? To je velice podstatný rozdíl. Ano, skvěle, tak zkusme to rozdělit. Zajímalo by mě, kdybyste se mohl jenom jako na... kdybyste se měl vydat a zůstat a pak jenom nakouknout. Vydat a zůstat nikam. Já jsem docela spokojen tam, kde jsem. Jo, možná do budoucnosti, to je velice riskantní samozřejmě, ale možná bych to risknul, ale z minulosti na trvalý pobyt by mě nelákalo lauter vůbec nic. A nakouknout asi úplně kamkoliv, to by bylo strašně zajímavé. Cokoliv, co jsem sám nezažil, cokoliv, co nepamatuju, počínaje první republikou a končeno do paleolitu bych asi nechtěl, protože to by nedopadlo dobře. Někde, kde by člověk ještě trošku kulturně obstál, to si myslím, že je 19. století a tím to končí. Pane Bárto, vy? Tak já těch věcí mám taky celou řadu. Mě do dneška fascinuje teorie Stephena Hawkinga, první 3 sekundy, kdy vlastně vzniknul vesmír z toho bodu, který neměl, jako měl šílenou váhu, neměl žádný rozměry. Tak já furt nechápu, jak je to možné, a že nic kolem nebylo, tak bych chtěl vidět, jestli bylo něco kolem nebo ne. Nebo... Pak bych chtěl vidět samozřejmě z vesmíru, jenom z vesmíru pád meteoritu do dnešního Mexického zálivu, když vyhynula megafauna. Z velmi rozumné vzdálenosti, ano. Před 65 miliony lety a... Pak jako toho je, chtěl bych třeba v Tanzánii, jsou na lokalitě Letoli, jsou stopy jako raných hominidů našich předchůdců, kteří tam kráčeli a ty jejich stopy se tam zachovaly, jo, tak je třeba potkat, ale jako z dálky asi, jo, protože oni by se mnou byli velmi rychle hotoví, jo, to byli jako velký predátoři. No a nebo vidět stavbu Cheopsovy pyramidy, jo, tak... Anebo archu úmluvy v Šalamounově chrámu. No. Co je smyslem naší civilizace, pane Bárto? Ten smysl se, myslím, vyjevuje až s časovým odstupem, ale každý z nás, i když jsou výjimky teda, má šedou kůru mozkovou. Jsi se tak podíval do publika zrovna na ty výjimky. Já chci udržovat oční kontakt. Mně říkají, že se nemám chovat jako Asperger a furt koukat jako do země nebo přes lidi někam jinam. Tak jsem vystoupil ze svý aspergerovský ulity. Ale myslím si, že každá civilizace, jestli to je smysl, musí růst, aby se někam vyvíjela a proto musí řešit furt nový a nový o složitější problémy a proto, aby je řešila, tak musí přicházet s novejma způsobama získávání levnější a ve větším množství energie, ať už je to jakákoliv energie. A v okamžiku, kdy na tohle rezignuje, no tak začne implodovat. Jo, tak a samozřejmě tím, že řeší víc problémů, a vyřeší je, tak vlastně se stává
humánější, jako neustále zdokonalujeme naše lidství. A já zase na to mám příklad, protože jsou lidi, kteří možná z rezignace, možná z nějakých jiných důvodů říkají, že jediná šance je nerůst. Já jsem měl tak na to konto, jo. Já jsem měl velkou čest poznat profesora Kouteckýho, nevím, jestli vám to něco říká, dětský lékař, který 70 let svého života zasvětil léčbě dětské leukémie a různých druhů rakovin. A když začínal, tak 9 z 10 dětí umíralo. A když končil, tak to bylo 1 z 10 dětí. A samozřejmě to bylo možné dosáhnout jenom toho, že jsme i, když to bylo posledních jeho 30 let, bylo už po roce 89, ale předtím i za komunistů se dávaly peníze do toho výzkumu, vychovávali se specialisti, kteří byli schopní to řešit a díky tomu jsme se v tomhle úzkém jako úzkém segmentu, který tvoří naši společnost a civilizaci, dočkali jako úžasných věcí. Jo. A já vždycky, když mi někdo říká nerůst, tak mi blikne v hlavě a začne mi cukat v oku a říkám dobře, tak když vy říkáte to a nechceme růst, tak rezignujeme prostě na jakýkoliv pokrok. Jo, někdo z nás dostane rakovinu a my řekneme, ale sorry kámo, jako nerosteme, umíráš. Jo. A já když si představím, protože jsem kdysi byl na onkologickém dětském oddělení v Motole, tak si představím tohohle člověka, který říká, dobře, tak je necháme bejt. Rezignace na poznání, na vývoj, ta rezignace znamená konec dané společnosti. Vždycky. Myslete si, co chcete, ale tohle vám garantuju. Tak teď jsme zvážnili, tak já to s dovolením ještě dorazím, protože teď tady je rubrika, která se jmenuje Ruská ruleta. A ta spočívá... Ne. A to hrajeme my nebo oni? No, je to na vás, je to na vás. Já jsem tady mezi diváky nechal kolovat dva kyblíky. A teď já totiž totálně ztratím kontrolu nad tím, co se bude dít. Tady jsou otázky na vás, my nevíme na koho z vás a diváci je napsali, my tady máme psát dneska dokonce, a já vás poprosím, jestli byste vylosovala otázku a přečetla, ale pozor, čtenář nemusí být pisatelem dotazu. Jaký je váš názor na konspirační teorie o starověkém Egyptě? Pane Koupský, jaký je váš názor na... No, konspirační teorie o starověkém Egyptě jsou strašlivě zajímavé, protože ty většinou vycházejí z toho, že se přesně změří rozměry pyramidy a najde se v tom číselně zakódované poselství o tom, jak se bude civilizace vyvíjet ještě 10 000 let dopředu. Takových věcí jsem viděl několik a je to ohromně zábavné čtení, takže já jsem pro. Pane Bárto, jaký je váš názor na konspirační teorie? Jak řekl pan Koupský, je spoustu věcí, kterými vyjevit nechcem a nemůžem. Tak samozřejmě velkou pyramidu postavili Egypťani, proto jsou i jako texty, které to popisují, ale je spousta věcí, jako třeba usirovský mystéria, které se do dneška žijou a jsou součástí jako zednářských filozofií a tak dále, ale to je to maximum. To maximum, co se o tom dá říct, přečtěte si od Apuleia Zlatýho osla. Tam je jediný text, protože mystéria se nekodifikují, nezapisují. Tak tam je jediný prohřešek za celý ty tisíciletí těchto teorií, kde Apuleius se dopustil toho, že na stránce Apul zhruba popisuje část těchto mystérií. Máte nějaký bizarní koníček nebo hobby? Bizarní koníček nebo hobby? Co na sebe prozradíte? Bizarní koníček nebo hobby? Dobře, tak já do toho půjdu. Díky moc, že jste se dodívali nebo tento díl doposlouchali až sem. Dále uvidíte toto. My tady si hrajeme na fair trade v Evropě a to se v Africe nás vůbec nezajímá. Nemusíme mít na všechno názor a nemusíme všechno vědět a nemusíme všechno znát. Já jsem měl možná štěstí, že jsem žil v době, kdy těch informací nebylo tolik. Já už jsem tak starý, že si to moc nepamatuju. A to byl pro mě konec toho filmu. Tohle jsou dvě témata, u kterých rozhodně ty vykřičníky mám. To jsou prostě keci na Green Deal. Většina tohoto mashupu už je jenom pro mé podporovatele na herohero.co/Michael. Budu moc rád za vaši podporu, budu rád, pokud tento díl budete sdílet a šířit dál, nebo pokud dáte odběr mému kanálu. Díky.